Tak Zuzano. No vystupuj nečasem. Jano, sedni si, já nevidím na Zuzanu. To je nějaký rozmazaný. Dobrý den. Paní oddávající, dovolte mi, abych vám představila zde přítomné snoubence, kteří se dostavili do očadní svíně a hodlají spolu uzavřít sňatek. Jsou to ženich pan David Vicán, nevěsta slečna Zuzana Nečasová. Snoubenci splnili všechny podmínky k uzavření manželství v souladu se zákonem o rodině. Prohlašují, že jim nejsou známy okolnosti, které by bránily uzavření manželství, že znají oba navzájem svůj zdravotní stav. Vítám vás, vaše rodiče, svědky a živitelé našeho města Lotte. Nadešel váš slavnostní den svatební, den, na který jsem zapomněl a který se vrací. Přicházíte sem dnes, abyste si podali ruce na společnou cestu životem, abyste spojili svoje životy ve první svatek. Dnešní den je proto den všední a tak k němu přistupují všichni, kteří se zde spolu s vámi sešli a chtějí být účastní chvíle, a si řeknete své amen. Provázejí vás vaši rodiče a přátelé. Ti všichni myslí na vás, na váš společný budoucí život. Všichni chtějí, aby se vám vedlo, aby váš budoucí život byl šťastný, spokojený, klidný, abyste v něm nebyli zklamáni. Toto dnes asi především rodiče, kteří budou i nadále sledovat, jak obstojíte v cestě, kterou dnes nastupujete. Byli to totiž právě oni, kteří sledovali vaše krůčky, úsměvy a obětavě se o vás starali. Dnes se jim možná i oka slza zaleskla, ale to nejsmíte. To je jenom trochu lítosti možná nad tím, že už teď někdo jiný vás bude chránit, někdo jiný vás bude opakovat, až je ta běžná schůzka. Zanechejte proto rodičům ve vašich srdcích vždy důstojný koutek a vytvořte si i ten nejlepší vztah k rodičům svého partnera. Mějte své rodiče vždy s blízkou a lásce. Už za dobu našich rodičů, prarodičů se říkávalo a platí to dnes, že děti jsou požehnány rodiny. Buďte svým dětem pevných zákonů, buďte trpěliví, laskaví, a to i v okamžicích, kdy všechno nepůjde podle vašich představ. Ať je vaše rodina vždy pevným bodem, kam se budou moct důvěrou vracet, protože budou vědět, že tam čeká táta s mámou, kteří
nejenom pokárání, ale také odpust. Máte dnes před sebou všechny šance mladého člověka, lásku, pomáhání, odvahu, zdraví. Do jaké míry toho všeho využijete svůj prospěch, to záleží jenom na vás. Na vaší dobré vůli čelit problém, které manželství také přináší. Na manželství, to má tak jako na život, když není žádný program, plán. Je to vlastně neustálý proces hledání a nacházení kompromisů. Dnes vám bude hodně lidí blahopřát. Budou vám přát vašeho společného života jen to nejlepší. I já bych vám přála, aby se vám v životě dařilo, aby váš společný život byl takový, jak si ho představujete, aby byl tak pěkný, jako ten dnešní den svatební, když nesvítí sluníčko a prší vám štěstí. A nyní mi zbývá už jedno, abych dala vašemu rozhodnutí právní formu, než je souhlasný, svobodný, veřejný a oboustranný projev vaší vůle. Prosím všechny ostatní, aby na ten poslání. Táži se vás, že rukou pane Davide Nicane za dobrovolně vstupujete v manželství s přítomnou ministrou srdčnou Zuzanou Nečasovou. A nyní se táži vás ministr srdčnou Zuzanou Nečasová za i vy dobrovolně vstupujete v manželství s přítomným ženichem paní Davide Nicanou. Protože jste tímto splnili všechny podmínky, které vyžaduje český právní řád o manželství, prohlašuji vaše manželství za právo tak uzavřené. Na příště budete užívat společné přítomní pizza sama. Nižším symbolem vašeho nového stavu spoustu a já to vás prosila, abyste si ji vyměnili. Jim to nejde na ruku. A mě bych poprosila na manžele a svědky, aby podepsali statut. Prosím pěkně ještě jednou rozhodnout. Už se a to nevadí, tak se napodepište něco na vás. Děkuji. Abyste se ještě jednou štěstí. Je to trošku složitější. Děkuji. Dopít to.